Dne 28. ledna bylo do Milovic zhruba po 20-hodinové cestě dopraveno stádo 14 divokých koní, konkrétně 14 klisen. Koně byly přivezeny z Anglie a jedná se o plemeno exmůrský nebo také keltský pony. Žije de facto bez chovatelských zásahů ve volné přírodě. Vlastně ten chovatelský management nebo ty chovatelské zásahy se omezují na každoroční naháňku, kdy jsou tohoroční mláďata nebo hříbata už odrostlá, dělá se to na podzim, to už jsou odrostlá, značkují a případně majitelé si vyměňují ty přírůstky, aby se osvěžila krev a tak dál. A po tomhle jednom dni už jsou ty zvířata zase pouštěna zpátky na svobodu. A jejich vlastně hlavní funkcí je údržba, spásání tady téhleté hrubé stařiny, kterou jiná zvířata odmítají, a tím udržovat pastviny v takové neustálé čerstvosti pro skot a pro ovce. Tady budou mít teda hlavně účel nikoliv udržovat pastviny, ale udržovat místní vzácné stepy, které zarůstají tady tou třtinou, což je taková charakteristická rostlina, která má právě tendenci přerůstat a vytlačit všechny vzácné a náročnější rostliny. První měsíc budou koně umístěny v této 2hektarové aklimatizační ohradě. Poté budou vypuštěni na zhruba 40hektarovou pastvinu. Zpočátku se budou mezi jednotlivými zvířaty vytvářet sociální vazby, teprve po několika měsících bude ke stádu přiveden i hřebec. Návrat divokých koní patří k nejvýznamnějším událostem v historii tuzemské ochrany přírody a je součástí projektu zaměřeného na záchranu ohrožených motýlů, mizejících stepních společenstev a jiné fauny a flóry v Milovicích. Projekt zaštiťuje nezisková organizace Česká krajina za spolufinancování evropských fondů, Středočeského kraje, města Milovice a dalších sponzorů.